servusu dalšího vlogu, tento vlog bude trochu smutnější. Zrovna asi před 10 minutama jsem se na internetu dozvěděl, že kolem 2 hodiny odpoledne, 14.00, se vysekal při, myslím teď Zlínský, teď nevím kde, přirelý auto, teď nevím kde to byl, myslím, že česká posádka. 4 mrtví, 1 7letá, 2005 ročník, 2 dvojčata, 1994 a 1 99. Takže opravdu smutný a přijdu pozůstalým o upřímnou soustrast. A pod videem budete mít odkaz na to, kde si to můžete všechno o tom přečíst. Ale zase rally zrušit nemůžou, rally je život, rally je něco, čemu i já dost fandím. A rychlost chrání životy, ale občas je to nenasytná mrcha. Dívali se z vlastní zahrady. Tak čus.